Dobrý den, vítám vás u 20. dílu podcastu Neřízená střela. Dnes s vtázným hostem Davidem Kolerem. Dobrý den. Dobrý den, děkuji, že jste přijal mé pozvání. Já když jsem se připravoval na ten náš rozhovor, tak jsem se snažil najít, co jste kdy dával za rozhovory. Není toho úplně moc, nejste úplně člověk, který by dával desítky nových rozhovorů a co jsem tak koukal, určitě si asi radši víc povídáte o muzice než o politice. Nevím, no podle toho, v jaký je člověk hospodě, jestli tam je na pivo nebo tam hraje. Já bych byl rád, kdybychom si dneska povídali trošku o politice, je to mé blížší téma. Já bych si s váma i rád povídal o muzice, ale já jsem takový jako muzikální barbar. Jediné, co jsem zaregistroval a kvitoval, že jste kdysi v počátcích bubnoval v kapele Žentour, což byla kapela, kterou já jsem jako teenager poslouchal velkým. V podstatě jsem poslouchal akorát je a tým. A u týmu teda jste mi taky trošku zkazil pohled na pala. Haberu, protože jsem někde při té přípravě zaregistroval, že on kdysi hrál za peníze pro mečára. Je to tak? No, já myslím, že hrál na jeho, na, potřeboval se nechat zvolit, tak nalil nějakou, nějaký peníze do kultury a co, co já vím, tak si je vzal Palo. Hezké, no to mě trošku, trošku mrzelo. No někdy mě mrzí, když zpěváky, které mám rád, tak když potom udělají něco, co mě úplně jako neimponuje. Třeba Petr Kolář, když naspíval hymnu pro SPD, tak to mě tolik jako se nedotklo, jo? to mě tolik nemrzelo. Ale u toho pala mě to trošku mrzelo. No to, to si vlastně ani, já jsem to snad ani neslyšel, ale já mám pocit, že on možná nevěděl, co to je SPD. To no, jo. nevím, na druhou stranu i poté, té, co na to byl pozorněnej... Snažím se ho trošku pomluvit. <laughs> On říkal, že to jenom naspíval teda profesionálně nějakou písničku že to nemá s politikou nic společného, ale potom jezdil vlastně po jejich mítincích a tam tam, tam, a... tam to zpíval, i poté, co byl varován. Takže Aha. vůbec... Já tomu taky nerozumím. Často se, často se umělcům nebo zpěvákům dává otázka, nebo se licituje o tom, jestli můžou promluvat do politiky nebo ne, a to spíš třeba takový obrácený pohled. Může třeba posluchač si jako zkazit úsudek o zpěvákovi, který do té doby měl rád pro jeho politické názory? Je to tak v pořádku? No já myslím, že to, jakoby, ta polarizace tam nějaká musí být, protože e, vlastně jakoby, mám rád nějakou muziku, to je otevřená, prostě je to, e, jsou tam třeba texty, které se týkají nějakých, já nevím, nějakých legrací nebo nějaký milostní texty. Na jedno, na jedno je člověk konfrontovaný tím, že třeba, e, si říkáte, on, e, on hrál pro komouše. Já jsem vlastně z tohohle důvodu, e, nemůžu ne, si nespomenout, že jsem vlastně odcházel od toho žentouru. Protože já jsem hrál v x kapelách, když mi bylo 20, tak jsem začal jako hrát profesionálně, nebo 22. A rychle jsem se dostal přes asi čtyři kapely do toho žentouru. A z toho dvě jsem opouštěl vlastně na tom politickém festivalu v Sokolově, což byl útrpný zážitek, kde tam režisér, který to režíroval, on pak dělal léta šéfa zábavy na Nově, tak říkal většinou těm, nevím, jestli mám říct umělcům, ale asi jo, tak, tak nám tam říkal prostě různýma zvířecíma jménama, těma nejostřejšíma. A, a, vlastně bylo to tako, tak, nemohl jste tam s tou kapelou ne, ne, nehrát, protože by vás uh, zrušili. Takže s, vždycky s Karou kapelou jsem tam hrál, ať to byly, když jsem začínal, vlastně to mi bylo asi 14, uh, 15, tak jsem tam byl z Bambiny do Praga, no tak jsem přestal zpívat Bambiny Prága. Praga, pak jsem tam hrál s Leškem Semelkou, tak jsem přestal hrát s Leškem Semelkou, potom a taky se Žentourem jsme tam museli hrát a no a tak jsem tak přestal hrát vlastně se Žentourem říkal jsem si, tak to stačilo, jdu do sklepa, budu dělat cokoliv a udělám si ve sklepě kapelu. A to vás odradil ten zážitek na tom festivalu nebo to, že ta kapela tam šla hrát? No bylo to děsivý, celý to bylo děsivý a bylo to vlastně na sebevraždu. Kdyby člověk měl opravdu tyhle tendence, tak si myslím, že, že by to dokonal. Hmm. Takže jste hledal vždycky novou kapelu, která ještě na, v Sokolově nehrála na no, písní. písní? No, určitě jsem šel někam uh, jinam. Prostě, no, a, hmm. a pak jsem si říkal, tak vlastně už nechci být profesionál a, a chci být zase amatér. Uh, když to otočíme, stalo se vám třeba teď někdy o revoluci, že by vám lidé psali, že vás mají rádi, máte krásné písničky, ale to, jak pomlouváte ty komunisty, že už vás teda poslouchat nebudou. Jo, to se občas se to stane. Něčemu potom, když jsem se k něčemu takzvaně vyjádřil třeba, tak se mi to stalo, ale um, myslím si, že část z těch lidí, a nebylo toho moc, tak že to byly spíš ty trolové. Jako, hmm. Chybu, že by nějaký komu už kdy chodil na, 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 naše koncerty. Když se vrátím zpátky k té otázce, jestli vlastně lze oddělit u, od zpěváka, řekněme, nějaký umělecký projev od, politických, od politických myšlenek, které vyjadřuje z pohledu toho, toho, toho posluchače, jestli to jde nebo nejde, protože Třeba já jsem měl vždycky velmi rád Jarka Nohavicu pro ty texty, které se mi strašně líbily. A když jsem se pak dozvěděl, jaká byla jeho role před rokem 89, nebo jak se kamarádi se SPD, tak vlastně jsem těm jeho textům přestal věřit. Ne, že by jako on přestal být špatný zpěvák, ale já mu přestal věřit a já si myslím, že zrovna u písničky, když jsou to nějaké texty, které mají nějaký obsah, tak asi to, jestli tomu věřím, tomu člověku, je to zpívá opravdu, opravdu věří, že k tomu vlastně asi patří, ne? No já to taky jako nechápu. <hým> vlastně jeci k Putinovi pro Madejle mi přijde brutální. A vlastně tam z těch nějakých dokumentů vyplývá, že jezdil do, do Vídně za, za Krylem a za tou partou vlastně toho odboje nějakého, nebo prostě těch lidí, kteří byli nuceni prchnout před tím vydíráním těch komoušů, tak že, že, vlastně to tam popisoval, jak to tam vypadá, kde, kde, kdo bydlí a jak to vypadá v těch bytech a tak, tak si myslím, že to bylo tak, že to nebyla taková náhoda, že vlastně to jsou ty černí andělé. Hmm. Měl byste to třeba tak, že vy byste s někým umělecky nespolupracoval třeba pro jeho politický názor? nebo to umíte odlišit? A... To teda neumím odlišit. Neumíte. To by nešlo. To je vlastně už ty kapely, v kterých jsem hrál, tak ty měli vždycky stejný názor. Tam by nešlo, že by tam byl nějaký komouš fashion, nebo já nevím co, jako, tak to by nešlo. Hmm. Je, no. Vy jste přijal pozvání ke mně do podcastu a já jsem politik, proto mě tam docela zaujala věta, kterou máte na webu, myslím, že je někdy z roku 2018, kterou uvádíte ten svůj web o komunistech a tazní. Možná se shodneme, že dnešní politici jsou spíš odpad než nějaká zářivá reprezentace. Nakolik je pro vás tahle věta ještě stále aktuální? Já si myslím, já si nemyslím pochopitelně, že že eh, politici, eh, že tam chodí eh, do politiky lidi jenom, který eh, mají úmysly nějaký boční, než nějakou tu vlastně veřejnou zprávu, nebo to, to obecný blaho. Ale eh, myslím si, že těch psychopatů tam je fakt docela dost a je to vidět dnes a denně vlastně jakoby v, na všech serverech a, a v novinách, protože ty lidi jsou, vlastně je to na nich vidět, my bohužel, nebo bohu dík, že je v takové demokracii, že si to můžou dovolit, protože ve opravdu autoritářským režimu by si to nikdy dovolit nemohli, tohleto. A to. Jsem rád za to, jak to je a věřím tomu, chodím k volbám, takže vlastně, kdybych tomu nevěřil, tak bych těm volbám nechodil. Mm. Věřím Já, tomu, že tam ty lidi jsou dobrý taky. Jo. Já vás v tom výroku úplně chápu, protože já než sám jsem vstoupil do politiky v roce 13-14, tak jsem pracoval uh, pro transparenci v neziskovém sektoru a v podstatě jsem se asi o politicích vyjadřoval hodně podobně, akorát potom, když je člověk uvnitř, tak asi Nevím, uh, jestli bych, si bych více barvách. S, grbeníčky si vyšel na, na pokec, takhle jako s váma. <laughs> uh, já jsem třeba nikdy žádný... možná, že jo, možná, že by to bylo zábavné, akorát by se člověk musel držet ty židle. Hmm. Zábavný by to možná bylo, ale, ale myslím si, že pro něj ne, až byste mu začal říkat své názory, které máte třeba na komunisty. To téma komunistů je pro vás silný, tím jste se několikrát prezentoval, že opravdu nemáte rád. Předpokládám, že ta neláska ke komunistům bude založena právě v tom, co se si prožil před rokem 89, že tam se to narodilo. No tak celá ta historie toho komunismu je děsivá. Těch ty těch zavražděných lidí, ty miliony, desítky milionů zavražděných lidí. Já si myslím, že to nelze oddělovat, jestli to je český komunista nebo havanský. Jako to je mm. úplně jedno. Mm. A když uh, jste usiloval, loboval o to, aby komunisté zmizeli z českého veřejného prostoru, uh, komunista je pro vás ten, kdo nějakým způsobem smýšlí, nebo ten, kdo byl prostě členem komunistické strany před rokem 89 tak já vím pochopitelně, že to nejde, nejde, brát ty lidi do toho vstupovali z různých důvodů a já to, ne, já to nechci vůbec soudit a když si vzpomenu třeba, tak můj dědeček byl taky komunista z mačiny strany a on do toho vstupoval jako chudý dítě, který mu umřeli oba rodiče. Vy, vychovávala ho teta, vyučil se ve Vídně ševcem, z té Vídně šel pak pěšky do té Kutné hory, aby ušetřil peníze. A vlastně myslím si, že tenkrát ten po té světové válce první, že to muselo být opravdu těžký a vstupoval tam s těma ideama, které tam jsou. Že? Ten, já nevím, který z nich byl z té bohaté rodiny Marx. Hmm. Jo, tak ty, nejlepší ty, ty, ideje tam jsou jakoby asi jakoby nějak popsané, dejme tomu, z velké části správně, ale, ale to ne, že se to má všechno jako rozdat, všechno všem, to, jak je vidět, tak to nikdy, ne, nikdy nefungovalo. Ale on do toho vstupoval prostě z té idei. Potom vím, že za války schovával nějaký lidi, to bylo pod hrozbou vlastně zastřelením okamžitým. A, ale vystupoval z té strany v roce 50, když se podepisovala, oni z toho šefce udělali ředitele elektrárny z toho mýho dědy. A pak všem, tenkrát, když vlastně byl vynesený rozsudek nad Miladou Horákovou, uh -huh. tak všem vedoucím pracovníkům, což byl on taky, tím, že byl ředitel, tak dávali podepsat, že souhlasí ze smrtí pro paní Horákovou. A on to nepodepsal a vlastně zbavil se toho komunismu v sobě, nebo vlastně to, stal se z něj topič v té elektrárně a vlastně pro mě se úplně očistil, takže já si myslím, že a spousta lidí tam chodila, že chtěla jít na vejšku, já bych to hmm. taky jak nedramatizoval jo. Hmm. v tomhle případě, <kly> ale uh, ta velká spousta těch blbců a těch sviní, ta tam vždycky byla. Hmm. Hmm. Moje maminka říkala, že jej, její babička byla věřící komunistka a že se před druhou světovou válkou vždycky modlila za vítězství komunistů ve volbách, takže asi, asi můžeme odlišit. Um, dobu, kdy do komunistické strany někdo vstupoval v nějaké víře, aniž by asi viděl, co ta komunistická strana dokáže a kdo tam vstupoval třeba po 50. letech. A já se ptám na to, na, to, na to myšlení, protože dneska můžeme sledovat takovou zajímavou věc, jako že třeba vyhlášení komunisté. Obvinují ostatní z komunistického myšlení. Jo. Narazím třeba na pana mluvčího Ovčáčka, který je bývalý redaktor komunistických halónovin a v podstatě jediný argument, který on má na všechno je, že všichni jsou bolševici a, a komunisti, což pro mě je vždycky jako nejvíc, když, když mi komunista začne tvrdit, že, že já se chovám jako komunista. Takže. Tak tam se měřila má tam otázka... Je, ale tam je tam je nějaký jiný problém, podle mě. No, ano, to je spíš někam z oblasti psychiatrie. O to jsem... Uh, Odsuneme. Takže já jsem možná i trošku směřoval k tomu, jestli pro vás třeba členství v komunistické straně je natolik fatální, nebo jestli se třeba dá odpracovat, jestli se dá ve vašich očích člověk očistit, který v komunistické straně byl. Já myslím, že určitě. Já myslím, že fakt já nevím, nechci jmenovat, ale třeba pan, pan Petr Pavel, o kterém třeba možná ještě uslyšíme, tak on si to podle mýho musel odpracovat, teď. Vy neříkejte, no i když Kavan byl taky předseda OSN, no. Tak, ale tyhle dva lidi bych určitě nespojoval. Ten Kavan si fakt myslím, že, že, že to je pěkný číslo, ale uh, u těch vojáků to vlastně si myslím nějak jakoby nejde a mám pocit, že stejně pan Petr Pavel vždycky pracoval pro tuhle republiku. Tam vlastně žádný zaváhání jsem nikdy neviděl. Ani, ani v NATO, když dělal, ani prostě cokoliv jiného. To je hezky, jak to nemáme připravené, protože já tady mám otázku, jestli ve vašich očích si generál Petr Pavel odpracoval své členství v komunistické straně. No, tak to, to mám už <laughs> tak vyřízený. Jsem, tak to máme vyřízený, to očkatávám, to už, <laughs> už nebudu, nebudu. Uh, klás. Takže uh, možná to vidíme podobně, že Hmm. Jste na léčku. Ne, nechystal mě. Já jsem chtěl testovat právě, kde jsou vaše hranice té jako zaťatosti v uvozovkách ne, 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 ne. proti komunistům. Protože... Ne, maria, to já jako bych přál každému dlouhý život a zdravej. A jestli někdo někdy udělal nějakou chybu a dostatečně se za ní svému okolí omluvil, tak si myslím, a je to normální člověk, tak já s tím nemám žádný problém. Hmm. Já to vidím hodně podobně, že jedna věc je, co ten člověk dělal před rokem 89 a ono šlo být asi členem komunistické strany různými způsoby. Pasivním, aktivním, Pochopně, velmi ne, když aktivním. Byl, když byl k tomu někdo ještě v STB, nebo prostě v nějaký organizaci, kterou tady zakládali třeba komouši, jako to jak se jmenoval, ten Andropov, hmm. ne, tak to nás provází do dneška. Pro ústav. No. Tak. A potom ale k tomu je taky důležité, jak se choval potom v roce 89 a tam ty příběhy bývalých komunistů jsou velmi rozdílný. Někteří v podstatě nezměnili své chování. jak moc jste slavil a radoval se, když jste při sledování výsledků vole, pokud jste je sledoval? Protože ne každý je tak fanatik jako my, že vysel na, na, na internetu a každý procent hlasů. kontroloval, jak se to vyvíjí. Jak moc jste slavil, když se komunisté nedostali do sněmovny? Jako byl to dramatický večer, to si určitě budeme pamatovat, nebo odpoledne, že jsme volili s manželkou, měli jsme voličský průkaz v Mikulově a jeli jsme z Mikulova hrát, Měli <coughs> jsme za kapelou z Mikulova hrát do Ostravy a vyjížděli jsme v pět, zahrali jsme někde po desíti nebo devíti. A v pět to bylo špatný. V pět to bylo špatný, no a než jsme dojeli do těch osmi, než jsme dojeli do Ostravy, tak se to úplně otočilo. Tak to byla už euforická taková jízda, no a pak jsme to s kapelou oslavovali až do rána, myslím. A oslovovali jste nejenom ty komunisty, celkový výsledek, nebo co, co vás na, těch volbách zaujalo? Protože ty komunisti byli, že se nedostanou, byli jasný poměrně od začátku, oni nikdy v průběhu sčítání se nedostali přes 5%, takže to mi třeba... Ale to zas... už tady bylo, ne, takovýhle prognózy a pak na, na stejně tam byli. Ani ne, protože oni jsou od jak živa silnější na vesnicích, kde se sčítají ty volební lístky jako první, naopak poslední se sčítá Praha a velká města, a tam dostávají na zadek, takže když ani na vesnicích nešli přes 4%, tak my jsme je teda zapili velmi, velmi, velmi rychle, asi po 10% začtených, začtených hlasů jsme zapili, že komunisté končí. Ale mimo těch komunistů, zaujalo jako, vás ještě něco? No zaujalo, zaujalo mě to celý, protože vlastně, já za to mám e, takovou zkratku, že to bylo pět much jednou ranou. Pojďme je vyjmenovat. Tak byly tam, byly tam ty, ty prav, ultrapravičácký takové e, strany, z kterých člověku se nedělá úplně dobře. Myslíte flákance volného? Myslím, no, prezentovaný tou, tou paní… Pobošíkovou? Ne. Ne? Jo, myslíte trikoloru? Trikoloru. Ja. Tak to No paní Bobošíková taky nevím, jako kde, kde na to berou lidi žaludek, jako takhle se vlastně jako by vymezovat vůči úplně všemu, jenom proto, aby, no jako typický populisti, no to je jedno, ale je to děsivý. No takže to byla ta trikolora ČSD, to mě taky udělalo radost, protože e, to je úplně něco jiného, než co, co, čím se to zakládalo, ta strana, ne? Ten člověk podle mě taky ty vazby na ty rusáky, že tam jezdí nějaký kšefty s mrtvejma lidma, vybuchlejma prostě v těch věticích, tak to mi připadá, to je až by ta třešnička na dortu, ale to se, že já si pamatuju z těch 90. jak to bylo od nich, heslo někoho tady z Prahy, že když si ty prachy nevememe my, tak se veme někdo jiný, že? Mm. Jo, to jsou prostě gauneři úplně stejný, jak ty komouši. Já teda my, neříkám, že všichni, pochopitelně taky, myslím si, že ten pan ministr zahraničních věcí, Petříček. který ho vlastně odstranili nakonec se ukázalo, že co to, je, co to je za lidi, nebo co to je za partaj, tak ten je třeba velice sympatický, ale tenhle ten borec v tom červeném světru, jako ty furt, furt, zákulisí nějaký, furt jenom, jenom taky populistický keci, tam tady tomu musím vlíst někam, tamhle tomu taky, je. Jako to, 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 jestli je politika, tak to se učil fakt někdy divně. Jako. To ještě nějaký mouchy tam máme. Vyřídili jsme Trikoloru, ČSSD, komunisty. No pak, pak ten slovenský STBák. to si myslím, to nám udělalo všem radost. No a ta pátá moucha vlastně ta zkomírala na tom hradě, no. Dobře. Pojďme k slovenskému STBákovi. Uh, vy jste sám přiznal a mě to jako imponovalo, že jste mu kdysi na počátku věřil s tím, že jste si myslel, že kdo je tak bohatý, tak nepotřebuje dál krást. Uh, já se přiznám, že já na počátku jeho kariéry jsem taky nebyl jako úplně zaťatej, že, že by to nemohl zkusit. Fakt je, že nám tam asi obou chyběla ta vstupní hlavní informace, že to byl STB. To protože se nevěděl, to, já třeba. jsem to nevěděl. Taky ne. Kdy přišel ten bod zlomu, kdy jste přestal věřit tomu, že tenhle ten člověk by mohl přinést něco dobrého republice? No, já jsem za ním byl, já, já jsem dělal k nějakým těm předminulým volbám, takové prostě akcičky vždycky, když se něco blíží, tak ve mně na poslední chvíli, bohužel na poslední chvíli, bouchnou v saze a to něco udělat, tak jsme udělali s kámošem a s pivákama, jsme udělali, to bylo vlastně těsně před Krymem, píseň Karla Kryla, tak vás tu máme, bratři, z krve Kajinovi. A, a k tomu uh, jsem všechny ukecal, že bychom udělali uh, koncert bez vstupního na, uh, na Staroměstském náměstí. A, a šel jsem schánět prachy, protože se to najednou vyhouplo na dva miliony, celá ta sranda, který jsem zrovna neměl. A uh, tak jsem šel a, a říkal jsem si, no tak je tady tenhle ten Borec, bohatým dával, uh, chudým bral. A teda v obráceně, to bylo v té době ještě, a e, tak jsem šel za ním, můj syn Adam mi říkal, tati, nesmíš si od něj vzít ani korunu. A já jsem říkal, neboj, ale jdu to zkusit. Jako, co To, to byl který rok jenom? Co to je, no, dva, 2014. Uh -huh. OK. Myslím, že... A to bylo těsně před těma volbama, myslím. Uh -huh. A vlastně to moto, té akce celý bylo, jdou lidi k volbám a volej demokratický strany. Takže to byla se rok 2013, tak 13. No, no, no. A k tomu to bylo, já jsem za ním šel do té do, do vesnice, tam, do těch průhonic, tam, že ta ochranka, tam byl, to byl zrovna nějaký dětský den, nebo co to bylo, prostě ochranka sedm, sedm lidí, tak jsem si říkal, potěž pámbu. Tak jsem tam naproti němu seděl takhle jako, jako, vy, ještě jsem to byl s kamarádkou, která mě tam vlastně jako by k němu dostala. A, a on říkal, že to se mi páčí a to je, to je dobrý nápad a tak. A že jako, že by dal 500, ale že možná dva miliony, dobrý, no, tak mě to bylo jako jedno. A jsem vlastně, mě šlo o to zjistit, co to je mm -hmm. a ty prachy jsem neměl, tak jsem si říkal, tak vlastně o něm nic nevím. že byl jsem varovaný ze všech stran, ale připadalo mi to vtipný jít si o tom s někým popovídat. A on to, a pak mi... A on mi to jako by slíbil, dobrý. a pak jsem mu psal, jestli teda se můžeme nějak domluvit a on mi posílal takový zvláštní SMSky a nakonec že jako, že mu nějaká paní povídala, že propagujem, že podporujem který vůbec tenkrát nikam nekandidoval, on už snad byl v Senátu. Netuším, v Senátu asi, nevím, nevím myslím, že ne. Nebo ale, ale nekandidoval tenkrát. Hmm. No a, a, vlastně, a celý to spadlo. Hmm. Já jsem byl rád, že to, že to spadlo, ale něco mi to o něm jakoby řeklo. Hmm. A říkal jsem si, no tak je to prostě je to nějaký prostě takovýhle šíbr, který si vlastně to spíš potřebuje, aby měl kolem sebe nějaký lidi, který to a asi mu o mně někdo něco řekl, že to třeba není úplně, protože musel vědět, jaký mám názory hmm. a on starý komu už, jo, takže... aby jsme to uvedli na prvou míru, myslím, že v roce 2013 Karel Švancenberg kandidoval do sněmovny z TOP 09. Takže to asi Andrej Bobišovi vadilo. Tak on, Andrej Bobiš je celkem, teď už to možná nedělá, ale dřív byl pověstný tím, že když někdo proti němu, jak si vystoupil i názorově, tak ho zval hned na snídaní a snažil se s ním povídat a tak. Já jsem v roce 2013 u Bobiše v těch průhonicích taky seděl asi dvě a tři hodiny a taky mi povídal, jestli bych se k němu nechtěl přidat. A jak na vás působil při tom osobním jednání? Já nevím, asi, asi mám nějaký <coughs> respekt k, k lidem, kteří dokážou nahromadit takový majetek, že vlastně to je jako když, přijdu, když přijde žák do ředitelny, takový pocit nějaký jsem měl. Takový měl. jsem měl. Aha, no. Já se ptám schválně, protože na mě v té době působil poměrně přesvědčivě. On byl v, v dialogu, jak se říká, face-to-face face, nebo jeden na jednoho, poměrně přesvědčivý, což si myslím, že už dneska není. Jestli jestli se na něm nějak politika podepsala, tak ztratil jakoukoliv schopnost nějakého normálního osobního kontaktu nebo osobního, osobního rozhovoru. Tak to jsme vyřešili, babiše. Možná ještě. Jedna otázka, sice on prohrál s koalicí spolu, ale pořád těch hlasů se dostal strašně moc. E, tušíte nebo máte nějaký názor, proč vlastně po tom všem, co on už udělal a v uvozovkách dokázal, proč vlastně má tak velkou podporu veřejnosti, protože nějakých 27%, který udělal, to je strašně moc. Znáte třeba nějakého voliče Bobiše? Určitě, jo. já jsem tohle přišel v Břeclavě do nějakého zámečnictví, a tam si ze mě dělali srandu a říkal, hele, tenhle jste dělal u babiše, proč děláš u babiše? Já no, jsem se tam červenal. On taky a on říkal, no, platím hypotéku. Jo, takže prostě zaměstnává hodně lidí, jak v těch svých e, fabrikách všech, tak e, v té v státní správě že udělal si tam obrovský zázemí, ty rodiny, které jsou tím živ, živený, tím státním aparátem, těch úředníků, kteří pracují pro tu státní zprávu, tak to, je, to můžete vynásobit třema, čtyřma, možná i babička, hmm. pak volí, protože e, si vzpomene na tu koblihu, a, e, tak já myslím, že ten aparát má opravdu velký. Hmm. Myslíte, že ty jeho voliči se rekrutují zejména teda z těch lidí, které zaměstnává a živí? Tak kdy to bylo plné noviny, kolik e, starých lidí kterým prostě přidal, mají pocit, že, že, to, že, za to může on. Jo. Ne, že to, to budeme splácet teďka všichni, bohužel i s těma důchodcema. Teď se to teprve Teď se to, teprv ukáže, co, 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 to bylo za rozhazování peněz. Mm. Oh, tak Andrej Bobi si asi nic neodpracoval. Teď by bývala přišla teda otázka na pana generála Petra Pavla, ale tu jste mi vyrazil z ruky už před deseti minutama, ale stejně se ještě vrátím k problematice prezidentských voleb, protože to jsou volby, které nás buď to čekají za rok a čtvrt, nebo možná dřív, nevíme, a asi budou hodně důležitý. Máte v plánu třeba být v nich nějak aktivní, někoho podporovat? Máte vyhlídnutýho svého favorita nebo favoritku? Já nevím, kdo tam bude. Já nevím, kdo tam bude a určitě to bude nějaký člověk, který je normální, já, to tak, já tak závidím tu paní Čoputovou těm Slovákům. To všichni. To, je, to všichni. Je. No tak kdyby se objevil někdo takový, třeba, tak si myslím, že by to mohlo být trošku veselější ten život, no, hmm. bez těch rusáků v zádech. Tady. A z těch lidí, o kterých se spekuluje, nebo už to oznámili, je tam někdo, kdo má vaše sympatie? A kdo to oznámil? Tak generál Petr Pavel, pak jsou tam ti, co už jednou kandidovali, budou to chtít koušet znova, senátoři Hilšer, Fischer, mluví se o paní Danuši Nerudový. Ještě se to moc nesondoval, kdo mm -mm. by se o to hlásil. <laughs> Dobře. Tak pak je ještě, zůstaňme u veselý věci, nebo aspoň si myslím, že pro vás veselá. Vy jste vždycky dával velký, nebo jednu věc, za kterou se lobovala, u který se říkal, že není normální, je obrovská ruská ambasáda v České republice, což se vám jaksi splnilo, že ta se okleštila řádným způsobem. Jak velkou z toho jste měl a zdá mi třeba nekalilo to, že vlastně ten, kdo to nakonec k tomu byl dotlačen udělat, byl, byl Andrej Babiš? To, ten, ten mechanismus přesně nevím, jak... E to, to byla jeho povinnost, on to asi nemohl neudělat. To, to jsem tak nějak, takže k tomu byl okolnost mi dotlačen, no, no, že to no. asi nebylo něco, co by dělal z velké lásky. No, A já nevím, jestli to je Borec, který hraje na všechny strany, nebo ne, to se asi nikdy nedozvíme. Jo, ale zase, když pošlete svý dítě na Krym, aby, aby, aby to tam chvíli vychladlo, tak si myslím, že musíte mít nějaký kámoše v Rusku. Že hmm. tam jen tak jakoby svý dítě s nějakým s nějakým Rusem jako nedostanete. To, mm. je všechno. To jsou hranice, i když to je přidělený k Rusku, tak tam jsou hranice normální. Mm. že tam ne, nemůžete tak vycestovat si s nějakou kámošku, mm. která k vám někde přiskočí. Podle mě to nejde. A ještě když takový místo upřednostníte před vlastním zámečkem ve Francii, který máte, no, tak to no. musí být zvláštní motivace. No, <hý> Já nevím s tou ambasádou, to je tak. To je, že, komu, komu to patřilo se celý ten, ten objekt, ten zámek, kde, který mají Rusáci? Ne, ta, ta ruská ambasáda byla přebujela. Uh o tom se jaksi vědělo. Mě jako imponovalo, že vy jako uměle jste si to všimnul, protože to spoustě lidí bylo jedno a neregistrovali to, ale opravdu ta, ta, ta ruská ambasáda tady byla extrémně přebujela. A to bylo něco, co se nevychytalo po roce 89 a sice vojska odešly, ale zapomněli se pouze tu ambasádu. Takže díky bohu, že je tohleto narovnaný. Snad už je. je. Kolik jich tam je teďka? Teď jsme, teď jsme na paritě, to znamená, kolik my máme e, svých lidí na ambasádě v Moskvě, tak tolik jich oni smí jo. mít tady, což mi přijde docela fajn pravidlo. Teď jsem četl nějaký rozhovor s nějakým ruským politikem z zahraničních věcí ruské ten říkal, že e, vyhrožoval, že jestli m, tam bude e, na ministerstvu zahraničí. Fischerův, ne Fischerův. Fischer, mladý ne. Ten, jak, jak jsem dal tu sochu. Jo, kolář. Kolář. Ondřej kolář, Ondřej Kolář. Ondřej Kolář. Takže to tady zavřou, že, že, že si budou vyřizovat věci přes Slováky. Mm, to myslím, že byl, že ty bych typoval na pana ministra zahraničí, Lavrova. Ten ne, má, to nebyl ne? nebyl to? to nej, nej, nej. No, okay. ale... Tak jestli to, je, jestli to je takhle, že už jsou tady fakt jenom ty úředníci, tak to je v pořádku. To jsme potřebovali. Oni ne, že by to byli úředníci, ale v podstatě jsou srovnaný velikosti ambasád mm -hmm. naší v Moskvě a jejich tady v Praze. No, pojďme o kousek dál. Vy jste v současných teď v proběhlých sněmovních volbách, podpořil? A teď si nejsem jistý, jestli se podporoval jenom stan nebo celou tu koalici Pirátů a Stanu. To si teď úplně nepamatuju. Ne. Jednou v celou partu a jednou, jednou starosty, protože já jsem je volil vlastně x období, hmm. takže e, s tomu mám nějak blíž. Hmm. Ale vlastně mě to jakoby e, vůbec nevadilo, to, že se spojili. Oni vlastně nechtěli e, to, e, z toho být, e, tak vlastně, jak to dopadlo, tak toho se báli. Už jakoby před těma volbama. Že? Kdo? Piráti. Jo, piráti. Že budou vykrouškovaný. No, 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 hmm. že, budou, že budou vykrouškovaný, takže s něco jsem tam jakoby... E, chtěl jsem jim pomoct, protože mě to přišlo přirozený, že to vlastně může fungovat a e, je, to... Určitě to... Teda věřím, že se teďka domluví. Teď to je to nějaký napětý, jsem sledoval. A chtějí toho víc, než na kolik mají nárok, ale oni jim to chtějí dát, takže snad se domluví. A to bylo Jak to vidíte vy vlastně? Jak to vidím já? A Uf, no to já vám klidně řeknu, jako nechtěl bych být v kůži Ivana Bartoše. Protože jít, úplně jednoduše to řeknu, mít 22 poslanců, jít do voleb jako jeden z favoritů a skončit na čtyřech poslancích. To je strašně drsná matematika. Můžeme to vysvětlovat mnoha způsoby, co se stalo, co se nestalo, ale ta matematika je strašně nekompromisní. A hlavně, on sice, piráti jsou pozvaní do vlády, ale ta vláda může fungovat i bez nich. Jo? A ve chvíli, kdy něco může fungovat bez vás, tak je to v té politice strašně těžké, protože nemáte žádnou vyjednávací sílu. Já jsem Ivanovi zkazoval, že si může začít dělat nějaký čárečky za to, kolikrát při tom, u tom vyjednávání uslyší, když se vám to nelíbí, tak běžte. Jo. Na druhou stranu očekává se od nich, že tu zodpovědnost převezmou, že součástí té vlády budou, ale jde o to, jestli tam jim bude někdo naslouchat a jestli budou mít nějakou sílu prosadit něco z těch svých plánů. Takže jsou v pozici, kterou jim vůbec, ale vůbec nezávidím. Ale tak ty plány mají s, s těma starostama podobný, ne? Takže vlastně tam by ta tam by to mohlo nějakým způsobem jim konvenovat, ne? Snad jo. Uh... Uvidíme. Uvidíme. úterý Al... říkali, ne? Uh, já si myslím, že to nebude tak rychlý. Ne. Jako, jedna věc je, jestli se domluví na tom, že tu vládu spolu mm, jako založí, že nechá vzniknout. A druhá potom, jak jim to bude klapat, až budou řešit každodenní ty problémy, co ano, co ne. No... Těžká situace pro něj. Navíc vlastně my teď úplně nemáme něco, co bychom nazvali demokratickou opozicí. Jo. Jediný opoziční strany, který budou sedět ve sněmovně, bude Andrej, který si to zjevně začíná strašně moc užívat. Nevím, jestli jste zaregistroval, jak se mu zlepšila nálada, jak je ne takový veselý. Veselý a dělá si, dělá si už průchod na, na prezidentskou kandidatu. Ano, viděl bych to tak taky. No a druhou opozicí je SPD. Tak to, to asi nebudeme tu naší diskuzi nějak úplně zaplevelovat. A te, jak jste se zeptal vy mě, tak jsem mi úplně jako vyhodil z konceptu, na co jsem se to ptal já vás. <laughs> jo, už vím, že to bylo poprvé, co jste vlastně aktivně podpořil nějakou politickou stranu. Do té doby jste spíš byl takový ten agitátor, který říkal, běžte k volbám a volte si, koho chcete, výjima komunistů. No ale myslím si, že jsem už někdy podporoval starosty taky. Jo, hm. takže jste jich dlouhodobý dl, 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 Jo, myslím, že dlouhodobý ono může být někde starosta vůl, taky si myslím, že to je možný. Ale eh, přece jenom tam ty, některý ty lidi se tam objevují v těch městských radách jakoby, eh, dlouhou dobu. A, ty, a myslím si, že, že to je přece jenom blíž než nějaký kariérní politik, který přijde, začne hlásat něco, co lidi chtějí slyšet a, a dostane se tam. Jako je třeba ten jak jste, jste, říkal, že si to s tím neza, neza nebudeme zaplevelovat. no tak ten tady někde má barák. Ne? A myslíte ty, ty, ty roličky od toaletního papíru poskádaný k sobě? <laughs> Neviděl jsem to. No, takže uh, si myslím, že to z té logiky věci prostě uh, jde trošku blíž té normální politice, než když je to někdo, kdo si udělá na to jenom školy a pak to hmm. pak přijde, jakoby, že to teda vyřeší. No? Hmm. Je možné, že se někdy ta vaše podpora promění třeba i něco aktivnějšího, že by se třeba někdy někam kandidoval? Možná tak, já nevím, kdy přestanu hrát. <laughs> je to podmíněný tím, že vyměníte muziku za politiku? Já nevím, co, co by se muselo stát. Já, já eh, ani neumím řeči natolik, abych se tam mohl objevovat, nemám žádné vzdělání na to nic. Jako. Takže si myslím, že to je úplně. Mimo. No, tak se podívejte na, na vzdělání třeba poslanců a evidentně to není podmínka, abyste mohli být zákonodárným. Ale na to, nevím, kolik vzdělání. tam mají elektrikářů. Jo, my třeba v kapele v Luci máme tři elektrikáře a jednoho tělocvikáře. Krásný vidíte. A my zase v Senátu máme jenom čtyři právníky. Hmm? Já myslel, že to je samý právě. Ne. Čtyři ne, právníci. Máme tam hodně starostů, hodně lékařů, což je fajn, protože když se vám na jednání pléna cokoliv stane zdravotního, tak vám tam vždycky někdo poskytne jo. zdravotní pomoc. A když je nejhůř, tak jsme tam měli i patologa, kdyby se to nějak nepovedlo. <laughs> Ale zeptám se ještě jinak dokázal by se si představit sebe, že byste se mezi námi politiky jako pohyboval i s přihlédnutím třeba k tomu, co jsme tady četli Jak vás v úvodu. To vůbec tohleto? Já se na to tam skoro každýho. Jo? Hm? Ne, já, ne, asi ne, já nevím, ta muzika je fakt docela zábavná. A vlastně děláte to s lidmi, který perfektně znáte, sice ty fory jsou pořád stejný a ty písničky víceméně, když nic neděláte taky, ale je to prostě zábava a po každý jste někde jinde. Jste jenom ve čtyřech, v, pě v, pěti nebo v šesti lidech, to se to jakoby nějak, ta hierarchie tam je, je taky vytvořená a je to, je to, zábava. A já nevím, jestli by mě tohle bavilo. Ale hmm. pochopitelně může, může nastat situace, že si člověk řekne, a určitě spousta lidí takhle šla do politiky, že si řekne, tak to já už na to nemám prostě a do toho jdu. Hmm. Takže to nevylučujete, že by se něco takového mohlo stát. <laughs> No, nevím, co by se muselo stát. To si teď si normálně dělám cestu pro titulek tomu podcastu. Jo. David Koller nevyloušil vstup do <laughs> kolečka. To bude táhnout. Jo, to je. Um... Pátky k vám jako k muzikantovi. Když teď se věci, řekněme, v dobré obrátili, vidíte pro sebe prostor, že třeba budete jako umělec za něco agitovat, nebo teď se budete třeba tou hudbou už jenom bavit, jako je to fajn, teď se budu věnovat jiným, jiným tématům v muzice, než je, než je nějaká politická agitace. Taky teďka během, během toho COVIDu my jsme udělali čtyři písničky s kapelou, bylo na to dost času a, a sehnal jsem i peníze nějaký že jsme to udělali s videoklipama, tak jsme se tím bavili fakt. Myslím si, že to, bylo, že to byla dobrá práce. I když jsme se vlastně tak jakoby nestýkali, že bychom si hráli dva dny jeden riff nebo jednu písničku dokola aby abychom to pak nahráli, tak to, takhle to nebylo. Bylo to fakt trošku takový oddělenější. A, a ty témata, jedne, jedno to téma je takový to fízlácký prostě a to vlastně to vůbec nesouvisí s tím, jestli žijete v demokratické společnosti nebo ne, protože ty face recognition v Mikulově jsou dvě nebo tři. Kamery, který rozeznávají obliče? No, hmm. Mně to přijde jako docela brutus. Jo? Pak jsou tam ty normální, ty policejní, a říkám tam policajtovi, když mě <coughs> dali botičku, nebo prostě, že jsem někde stál, kde jsem neměl, tak jsem to tam šel vyřídit, a tak jsem mu to říkal, že se mi to vůbec nelíbí. Říkal, ale chytli jsme tady dva vrahy. Jo, jako tady vůbec nevím, že by tam byli nějaký, nevím, jestli to neříkal jen tak, aby se mě zbavil. Ale, a určitě to zmenšuje tu kriminalitu, ale furt to je zneužitelný. A teďka mm -hmm. stejně to je z Číny. To znamená, že tam je někde nějaký čip, který to posílá taky ještě k ním. Já tomu, teď ten Huawei, to je přece průser celosvětový. Že, že tam opravdu nikdo nevěděl o nějakém čipu, můj bratr, který dělá do elektroniky letadlový, tak mi to vysvětloval, že tam prostě v Austrálii, tak že tam je čip, který to rovnou posílá ještě někam jinam a nikdo nevěděl, k čemu ten čip je, tak to vlastně vzniklo. Hmm. Jo, takže si myslím, že jsou napojení na tyhle ty kamery ty číměni taky a teď si s tím jako budeme hrát, do jaký míry, jo. A teď mám poslouchávají telefon, mám určitě teda. Jo. Maily, to není žádný problém, přivedli mi novou linku uh, do, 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 bytu, ne? já jsem si říkal, má je nová linka, a kdo, co to je za, zařaz, za zařízení, ten router? Počkejte, to je z Číny, já říkám, nemáte nějaké evropské nebo americké nebo něco, to máte jedno, stejně se vám tam dostane každý, kdo chce. Jo. Radary všude, že jo, teď, Každý zí z vejzem, aby věděl, kde, kde teda ty radery jsou. Ale je to už, je to docela nátlak, si myslím teda, mm. takže Takže takovouhle máme jednu písničku, protože ne, že bychom tím mohli s tím cokoliv udělat, ale jen to takový jakoby povzdechnutí nad tím a, mm. a je to ostrá písnička, no. Takže ty témata budou furt jakoby, nebo musí rezonovat i který člověka trápí třeba, mm. no. A tady to je vlastně téma jakoby osobní svobody nebo soukromí mm. možná. Když jste mluvil o těch písničkách, tak jedno téma, které mě tam zaujalo, je téma násilí na ženách. K tomu máte single, který se jmenuje Vězenkyně, který je hustej. Z hustej. To je třeba téma, který mu byste taky se chtěl dál věnovat. No mě to, mě to dal to téma, mi dal Jáchym Topol, který byl zavřený za to na 48 hodin v Bartolomějský a byl tam takovým sniženým přízemí v celé a že, každých, já nevím, kolik hodin se tam procházejí muži, pak ženy a, a to, oni se tam bavili, ty, e, ty ženy se tam bavily, takhle mi to vyprávěl, o tom, že tam mají novou holku, která zabila svého tátu. A vlastně je ráda, že tam je, že už on je sice jako teda mrtvý, ale že už ji nikdo e, neobtěžuje a vlastně ještě v tom textu. Zjistíte, že ona je asi těhotná, teď nevíte, jestli to bylo od toho táty, nebo jestli měla nějaký oklukan, ale je to, je to taková ta hrůza, že, že se to vymkne, prostě, a myslím si, že, že to je dost běžný, bohužel, nebo že to nejsou nějaký zlomky procent, že to tady prostě je, jakoby v celém světě, než kvůli jako to, co se děje v té katolické církvi. já si myslím, že dávno ty prachy měly všechny rozdat. Potřebným a zavřít to, protože představte si, že byste měli organizaci a v ní by bylo znásilněných tisíce lidí, mladých, dětí. No to by vám to zavřeli okamžitě. A oni to furt můžou tady prezentovat jako, že víra v Boha, no to mě to přijde úplně brutální. Ještě když se podívám na duku, tak. Sorry. Tak, co? tak, sorry. Teda. <laughs> tak, sorry. <laughs> tak, čau, teda. Uh, tak já, já s toho tím, že těch témat společenských, kterým se budete věnovat, máte ještě hodně a hodně. Že možná teď si tady dáte oraz od komunistů, ale že těch témat, které byste chtěl řešit, je ještě dost. Je jich plný svět. <laughs> a bude k tomu spousta dalších písníček. Ještě jsem se chtěl zeptat. Jak často řešíte politiku doma? Protože vaše manželka je advokátka, je, řekněme, znalkyně poměru okolo Andreje Bobiše. Povídáte si doma o politice? My jsme se na tom vlastně seznámili. Myslím si, že to bylo by před těma minulýma volbama, kdy jsme vlastně začali něco tak jako dělat, jako vždycky, prostě se do toho nějak namotám. A e, zrovna s tou, s tou, hydrou, s kterou jakoby bojuje s takový ten neuvěřitelný souboj s tou státní mocí, kdy je tam nějaký trust v tomto případě třeba, pak je tam obhájce a pak je tam soudce a ten soudce je zcela evidentně jde na ruku tomu trustu. Jo, a teď s tím jakoby bojujete a ne, že by si stýskala, ale prostě je vidět, že to je velice nerovný souboj, protože máte proti sobě vlastně celý, celý státní aparát, protože nikdo vám nevíde vstříc, když ten člověk vede ten stát. Hmm. Takže vám často povídá o svých zkušenostech z justicí. Občas. <laughs> tak, eh, pojďme ještě nějaké. Včera byla u výslechu, zrovna. Ne teda Andrej Babiše, ale exofo. Jako advokátka. Hmm. Nevyslíchal ještě nikdo jí. <laughs> <laughs> Vidíte, já už chodím kolikrát k výslechu, že vyslíchají i mě. <clears throat> uh, jedno... já, byl taky jednou. Teda. Jo, v 89? Uh, před. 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 Ještě, tak ještě poctivý komunistický výslech jako jste Bylo zažil. to, bylo to podezření, že jsem někoho zavraždil, což nebyla naštěstí pravda. Ale byly to dva výslechy, jednou to byl s takovým amatérama, to, to bylo jako v pohodě. Ale po druhý, to bylo s profíkama, taky asi prostě s, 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 kriminalistama. A tam jsem byl rád, že jsem nic neprovedl, protože to z toho, ty mě dávali furt ty samý otázky asi 18 krát do kola tři hodiny. Jako. Jste byl vyslíchaný jako podezřelý z vraždy? Mm, no, no. Jaký to byl zážitek? No dobrý, protože jsem nic neudělal. <laughs> byl jste si jistý, že i když jste nic neudělal, tak nemůžete mít problém? No, oni se mě nakonec ptali, jako, a co si o tom myslíte vy? Já jsem řekl, no, já si myslím, že jsou hodně čert. A <laughs> oni řekli, tak v pořádku. To podepište a <laughs> Já přiznalosti naší justice se přiznám, že, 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 já už bych nervozní byl i při vědomí, že jsem nic neudělal. Mám tak mám takový zážitek, já mám rád střelné zbraně a jednou jsem byl uh, předvolá na kriminálku a měl jsem sebou přinést jednu ze svých zbraní s tím, že je poměrně vzácná a tímto typem byla spáchána nájemná vražda, že jí v republice je jenom šest, tak to jsem taky malinko znervozněl. Ale bylo to A Nikomu naštěství. jste ji nepůjčoval? Jo. Nikomu jsem ji nepůjčoval. Nakonec se při balistické zkoušce ukázalo, že zatímco většina zbraní má vývrt hlavně pravotočivej, tak tam moje má levotočivej, protože zbroj asi tehdy před 100 lety, to stará zbraň, prostě řekl, proč bych to jednou nevotočil na druhou stranu. A možná, že mě tohle to zachránilo. Nevím, co těch zbylých pět majitelů, že to měl asi horší pak. Ještě jednu věc, na kterou se chci zeptat. Vy jste mm, současu odmítnul hrát v klubech, kde hrál Ortel. A mě zajímá, Já jsem se... s tím souhlasil, on to vymyslel můj tehdejší manažer, abych se přiznal, Aha. ale mě to nevadilo. On, on, on byl takový dost proti tomu vysazený, než já bych nebyl teda, a než, a než bych chtěl hrát na místech, nebo prostě je orto úplně jakoby jedno. Já jsem a... směřoval tu otázku, jestli se někdy Hnídka no. potkal osobně. ne. ne. Mě by zajímalo, jak by to probíhalo, kdyby třeba vy dva jste se potkali. Já ani nevím, jak vypadá, jaký nějaký zmalovaný, není? Uh, já nevím, uh, takový divný člověk, co má u sebe meč a má něco divného na vrcholu hlavy, to je asi tak, co si o něm vybavuju. Já nevím, ne, neznám. <laughs> Dobře, pojďme k poslednímu tématu, vyloženému jako jenom oddychovýmu. A to je vinařství. Vy teď bydlíte s manželkou v Mikulově, to už jste tu říkal, máte vlastně vinařství, o který se vám starají profesionálové. Ale jak moc jste načichnul k vínu, jak moc vás svět vína pohltil? Jo, já nemám vinařství, já, já mám Vinohrad. To, mm -hmm. to je taková ulice v Mikulově, kterou vlastně když po Bílý hoře se osídlovalo vlastně celé Česko, že jo? protože byly kromě těch morových rán, tak prostě od, že spousta lidí zemřela, byl nějaký hladomor, spousta lidí utekla někam třeba do, do nějakých jiných oblastí Evropy a tak tam tu jednu, tu jednu ulici, nebo tam ten část toho svatého kopečka, tak oni to dostali, novokřtěnci si říkali, oni jim handlivě jim říkali habáni a a každý tam měl barák, dvůr, kde byly zvířata, zahradu a vinohrad. A pak je tam lesík jako s tím kopečkem. A tak jeden z takovýchhle baráků tam mám a, a tam je ten vinohrad a o to se starají sousedi. Hmm. Takže to je ten můj, to moje vinařství, to je prostě jenom prostě pár set hlav vína. Ale já jsem se nakonec po tom, co jsem zkoušel, jestli bych se tam nedalo udělat dobré víno, tak jsem nakonec to vzdal protože oni z toho udělali třeba dobrý víno, ale prostě nějak, nějak to jakoby nefungovalo a stará se o to soused dobře a dělá z toho to, to víno, to vesnický takový, ale šel jsem za známým a mu říká, hele běž za, za, za Filipem Mlínkem, prostě ten dělá dobrý vína a Filip Mlínek je vinař vlastně tělem i duší, i z vinařské rodiny, studoval to v Německu, v Rakousku, má vlastní vinařství. Filip Línek a předtím dělal pro větší veneře ještě, udělal se sám pro sebe a on mi říkal, hele, tady mám 20 sudů a tam je takových 20 těch obrovských tisíc litrových sudů a vyber si, který víno chceš a já ti ho udělám. Tak jsme ochutnávali to opatrně, aby člověk věděl na konci, co bylo na začátku. A vybral jsem si tam víno, jedno bílé. no a teď, teď vlastně jakoby, co s tím, že jo, tak Naštěstí on tam má takového jednoho geniálního grafika, který vlastně říkal, hele, a koler znamená zuřivec. <laughs> tak, nebo zuřivý. Tak, co kdyby se to jmenovalo zuřivec? To přišlo skvělý. A tak vymyslel grafiku, nebo společně jsme to nějak ideově dodělali, ten obal. On do toho dnes spoustu. No a tak jsem si udělal první víno. Je to Vlašák. Je tam vlastně do, takový vlastně nejvíc, si myslím, víno, který se tam dobře rodí. A, no a tak se toho, já nevím, toho nebylo moc, já nevím, 2000, 3000 tisíce, tisíce litrů, 2500 litrů, něco takového, nevím, to se nepamatuju, ale, ale, ono se to prodalo, ještě to teďka vyhrálo nějaký obal roku uh -huh. a ještě mezi těmi a to někde jakoby vyhrálo ten loňský nebo předloňský vlašák, takže to se, to se prodalo a teďka, a teď vlastně, a co dál? Tak, takže uděláme červený, tak, tak teď jsme udělali červený. Třeba z vás místo politika bude třeba vinař. A oni tam říkají, že to už, jsi, už se do toho, že tomu rozumíš. <laughs> <laughs> tak doufám, že to není úplně pravda. Jo, to je scéna z nějakého filmu, že jo? Já ne, jsem ne, to propil tolik, ne ale fakt je, že k dobrému vínu, nebo k tomu, aby člověk rozuměl vínu, tak tomu se jako teoreticky nepropracujete, že To, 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 ne, to se musíte člověk propít. Člověk propít. To z encyklopedii fakt nevyčtete. No já jsem taky byl dobrý vinař, než mi to doktor zakázal. Přistupoval no, <hýstupujem> jsem tomu poctivě a <hýstupujem> narazil <hýstupujem> jsem na limity svého těla. Dobře, tak jo, já děkuji, moc, že jste si udělal čas a že jste přišel do taky. Na našeho podcastu. Bylo to velmi příjemné povídání a třeba někdy můžu Díky Díky, násled